Podle tradice byla rybí polévka v minulosti určena pro potřebné a bezdomovce. V posledních letech se tady, jak vidíte, stává spíše sousedským setkáním. Ve Vysočanech se po roční pauze rozlévá již po osmé. Tradiční rozlévání si nenechali ujít stovky občanů z celé Prahy 9. Odnést si mohli ale nejen rybí polévku, ale také kuřecí vývar. Na zahřátí se rozdával také čaj a sladký koláč. Vítáme vás tady za městskou část Praha 9. Minulý rok se nám to nepovedlo, tenhle rok už jsme na vás to pamatovali. Polévku rozdával zájemcům radní Jiří Janák i sám starosta Tomáš Portlík. Ale oni jste se nesešli a letos to musí proběhnout v omezeném režimu nebo v jiném režimu. Co jste museli udělat jinak? Tak lidé se nemůžou stát tady, to znamená, dáváme polívku do kelímku, dáváme víčko a každý si ho prostě stráví ve svém soukromí. Ale na druhou stranu, tak jak vidíte tu akci, tak prostě to probíhá spontánně a ten základ je tam prostě správný. Já jsem pokaždý rád, když si můžu odpočinout a být mezi lidmi, protože pravda je, že ta práce na devíce se skládá z toho, že spoustu věcí musíte, děláte, jste trošku ve stresu, máte spoustu úkolů a tohle je pro mě prostě radost a odpočinek. Dostali jste během reportáže na polévku chuť? Tady je recept. No tak skládá se to vlastně z rybích filetů, je tam vlastně větřelosti z kapra, no zelenina a vlastně jiška máslová, takže jakoby taková klasická rybí polívka. Myslím si, že je to krásný zvyk před Vánocem a Praha 9 stará se o svý občany. A podívejte se na tu frontu, prostě lidi jsou na to zvyklí a řekl bych, že už je to tradice. Na polévku použili 30 kg filetů, 30 kg zeleniny a dalších 20 kg vnitřností. Rozdalo se přes 1000 porcí. I přesto, že na místě se konzumovat nesmělo, někteří občané si polévku dali na stojáka na náměstí. Je dobrá. Chodíte sem pravidelně? No pravidelně, já tady cestuju stále. Tak polívka je výborná, ani takovouhle jsem si doma nezvládla uvařit sama, takže určitě si vemu recept, abych měla nějakou inspiraci na Štědrý den. Chutná mi dobře, chutná, dobrá. Já sem chodím, protože vidím pár lidí z Vysočan, tak jsem ráda chodím. Praha 9 tady připomněla právě to, o čem Vánoce jsou. Pěkné svátky i vám. Marek Tereba, Televize Praha.